se sebou spokojený jako většina ostatních. Opravdu. Fakt. Ty hlouposti a říkej, co se vždycky jen tak říká. Šetej mi ty hlouposti a říkej, co se vždycky jen tak říká. Šetej mi ty hlouposti a říkej, co se vždycky jen tak říká. Já bych chtěl moc pochválit dramaturgii tohoto festivalu za výběr, protože co jste chodili každý den, víte, že vlastně zahajovala úplně nejstarší česká folková kapela Spiritual Quintet, pak hrál Žalman, pak hráli Javory a konečně v poslední den došlo také na to, že dali prostor mladé kapele, která vám dnes ten festival ukončí. Já jsem počítal, přátelé, nám dohromady tady na jevišti je 858 let a je nás tady 50, čili věkový průměr je krásných 17,5. To vůbec není špatný. Takže... Vypadáš to strchaně. Takže těch se budeme držet, protože s nimi to máme opravdu lepší. Tak teď zase přejdeme k našemu repertoáru. Zahodila si boty, jak pak bez nich půjdeš dál. Tuhletou dobu sněží, nehřeje tě slunce, mám o tebe strach. Pádnu
Děkujeme pěkně. Já bych vám, když jsem tady se zmiňoval o tom našem průměrném věku, tak je měl představit nejmladšího člena dnešního našeho společného vystoupení a tím je nejmenším průměrným věku, největší zásluhu. Nikolka Kobzová tady hraje na čelo. Nikolko, vstaň, ukaž se. Deset let, teda ono je skoro 11, a jsem jí ubral, to mají ženy rády, takže 10. No a zároveň taky je potřeba představit nejstaršího člena našeho souboru, Pavel Zajíc. To mají taky ženy rády. Ještě chtěl, než abych na to nezapomněl, poděkovat zvukařskému týmu, protože oni tady celé ty 4 dny zvučili, ale myslím si, že dnes složili maturitu, protože tady jsou desítky mikrofonů a kilometry drátů a myslím, že to zvládli na jedničku. Pánové, děkujeme.
bouře blízko je, maják bílý světlem varuje, osamělé námořníky, vítr proniká až pod kosti, jeho chlad se v duši rozhostí, tam, kde není žádné milosti, jenom rozbouřené moře. Já mám přečka pouze čas, Anno pane, já mám přečka pouze čas, přečka pouze čas. A pohltí mě čas, věř, nakonec se uvidí, že i ten mě nese k tobě. Zásun se nebe věsí, tu světlo můj strach rozpustí, zasloužu plakat radostí, láskou, kterou dal jsi mi. S tebou vytrvat. Jen měsíc smutně svítí a tvoje plná pavoučích sítí a světlo v dálce pohasíná. Já stále jenom vzpomínám, ty v snech se na mě díváš a v nich se jako za mlhou skrýváš. Pak s novým ránem krutě zmizíš, já stále
stále jenom vzpomínám. Mám přání jen den prožít s tebou, svůj úsměv ti dát. Mé zdání, že jinak je s tebou, mě nedá spát, jen hvězdy smutně září. Já trhám další den v kalendáři, tvá láska zvolna uhasíná, já stále jenom vzpomínám. Jen měsíc smutně svítí, vítr vétám do pavoučích sítí. Už slunce hvězdám světlo jde brát, já ráno vítr usínám. Děkujeme pěkně. Tak když už jsem začal dneska s tím děkováním, mám na srdci ještě jedno velké poděkování. A sice velice rádi bychom poděkovali tomuto tělesu za námi. Oni nejenže svým rodičům přeorganizovali dovolené, aby se mohli v letním termínu přijet, ale my jsme hráli tento projekt s několika filharmoniemi, se samými profesionály a můžu vám říct, že mezi těmi profesionálními tělesy a mezi tímto tělesem není žádný rozdíl. Snad jeden by se našel. Nám se zdá, že tyto děti to hrají s radostí. Děkujeme. Děkuji.
světa, kde to znám. Padají víčka, nový den ještě si
Děkujeme pěkně, přátelé. Mám zase ještě několik závěrečných poděkování, tak jednak vám řeknu to, co už říkali úplně všichni účinkující, že jsme nadšení z těchto prostor, o kterých jsme vůbec nevěděli. Léta sem jezdíme a nevíme, že to je takový krásný zámek, krásné staré město. Chtěli bychom poděkovat Víťovi Troníčkovi, že se nám včera v noci věnoval, ukázal nám tento zámek, který byl sice zavřen, ale vedle byl otevřen krásný podnik, Tutti Pazzi. A tam bylo tak pěkně, že jsme málem zapomněli odejít, ale vřele doporučuji. A také bychom rádi poděkovali všem, kteří tento festival vymysleli. Jména sdružení Folk žije, tímto dokázali, že žije a velmi krásně. A přáli bychom tomuto festivalu, aby se z tohoto krásného festivalu stala tradice, aby se sem do Pardubic na takovéhle zážitky jezdilo. Nám se tady moc líbilo. A také bych chtěl říct, že pokud budou příště volby prezidenta, které budou samozřejmě, já bych vůbec neměl nic proti tomu, kdyby to byla prezidentka. Protože, jak jste si všimli, dnes jsme všichni vystupovali pod vlídnou kuratelou paní Jany Zámečníkové. Děkujeme pěkně a poslední písnička pro vás, pro všechny, kteří jste si na nás dnes udělali čas a věřte, že je to pro nás opravdu hluboký zážitek.
Vážení a milí přátelé, těžko hledat slova. Komu se to líbilo? Nezmaří České Budějovice, symfonický orchestr základní umělecké školy u Ničově. Květiny rozdává Ivan Kurtev odchází, aby se vrátil. Ivane, pojď zpátky na podium. Tahle ta diabolka, přátelé, spolu s Vítkem Droníčkem tohle všechno ustrojila. Pavel Drengubák to poděkování sdělil velmi výstižně. Já jenom řeknu, že kromě vlídné kurately Jany Zámečníkové nad námi držela vlídnou ruku Pernštejnská Fortuna. Paní z Pernštejna štěstěna přeje obvykle připraveným. Buď nám milostí je nakloněna i příštím rokem, jakož i roky další. Děkujeme ti moc krát za vlídné přijetí, za vlídné zacházení, za pěkné počasí. Budeme se těšit na shledanou. A ještě jednou děkujeme moc krát. Abyste toho neměli málo, tak až o němí můzy, přátelé, za vámi spustí zbraně. Neodcházejte. Děkujeme, přátelé, jste úžasný a dostali jsme z režie pokyn, že ohňostroj ještě chvilku počká, že bychom si mohli ještě jednu píseň dát a my bychom byli rádi, kdyby tu píseň jsme si dali úplně všichni společně, abyste si zaspívali i vy s námi. Má takový drobný háček, vy tu písničku nebudete umět, nebudete ji znát, protože text napsal tady pan kolega Pavel Zajíc, ale vůbec nevadí, protože se mu podařilo to, co se podaří málo kdy, a sice podařilo se mu napsat tak štěpný refrén, tak zapamatovatelný refrén, tak geniální refrén, že vlastně, ačkoliv tu píseň uslyšíte poprvé, okamžitě budete vědět,